čas 5.33. Frankfurt Hrcíč, čelo hrá číslo 19, Žiaku. Asistence hrá číslo 37, Trtina Marek. Stav utkání 1-0. Připomeňme si střelce první branky Jakub. Děkujeme. Čas 5.54, vytočil hráč hostí číslo 31, Lakatoš Dominik, 2 minuty hákování. Přihrávka rukou. Výmostí je plné počtu. Thank you.
Čas 5.53, vyloučil hráč hostí číslo 7, Havlín Tomáš, 2 minuty odražení.
čas 8.44. Vyloučen hráč domácí číslo 37, Martina Marek, 2 minuty podražení. Čas 11.53, vyloučen hráč hostí číslo 3, Jiří a Jiří, 2 minuty nerované bránění.
i hozí hraje v plném počtu. Čas 16.35. Branku domácí střel hráč číslo 97, Benkrebec Matouš, asistence hráč číslo 14, Husák Patrik, stav utkání 4:0. Celou z dnešní čtvrté branky Matouš! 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 Děkujeme! Kamera. Jo.
hráč hostí číslo 24, Špaček Daniel, 2 minuty v náklad. Čas 22:45, vyloučen hráč domácí, číslo 26, Zavražil Matěj, 2 minuty v nákování. Thank you.
zakázané uhodit. Čas 26.03, vyloučil brán hostí číslo 18, Jura Čipa, 2 minuty odražení. Hostí hraje plné plečo. Thank you.
postavení útočícího hráče v brankovišti. Čas 31.13. Vyloučil hráč domácí číslo 30, Popluha Jiří, 2 minuty na chování.
Čas 34:20. Vyloučen hráč domácí číslo 8 Augustin Vojtěch. 2 minuty vysoká hůl. Čas 36:19. Branku hostí střela hráč číslo 88 Pletka Václav, asistence hráč číslo 3 Říha Jiří a hráč číslo 18 Jura Čivan. Stav utkání 4:1. Thank you.
zakázané uvolnění. Čas 38:28, vyloučen hráč hostí číslo 35, Vlach Jaroslav, 5 minut plus osobní test do konce utkání Hrubost a hráč domácí číslo 24, Cetkovský Jiří, 5 minut plus test do konce utkání Hrubost. A za domácí hráči jsou 8 a Augustý Vojtěv. Probíhá poslední minuta druhé třetiny.
Za faul hráče hosti číslo 77 Kájů Gavi bylo nařízeno trestné střílení. Trestné střílení provede hráč číslo 5 Krejčí Lukáš. Thank you.
22, 24. Byl přednáč hostí číslo 11, Volný Adam, 2 minuty sekání. Thank you.
14, Husák Patrik, 2 minuty, sekání.
čas 50:13. Byl přehráč domácí číslo 30, Honzovka Jiří, 2 minuty se chrání. Thank you.
To tě bude mrzit, že jsi to nedal tam. Takže dobrej. Střídal a vzal můj tam. Čas 57.00, branku dominací, čilo hráč číslo 19, Žaku, asistence, hráč číslo 26, zadržel Matěj, stav ukrání 6-2. Šesté branku vpředu, Jakub! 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 Děkujeme! Jo, ale rysí tam. Jo? Thank you.
zapojilo 1232 diváků. Děkujeme.